Já vás tady všechny vítám a přeju moc krásný den. A vytvářím znovu video na téma Najdi si svou odpověď. Já si myslím, že odpovědí není nikdy dost. Někdo může mít v sobě jednu otázku, někdo může mít více otázek, takže klidně si vybírejte intuitivně třeba i dvě, tři odpovědi. A tohleto video bude sloužit, kdykoliv na něho narazíte, kdykoliv se vám objeví, kdykoliv na vás vykoukne. Pro první balíček jsem vybrala červenou kostičku, svíčku, pro druhý zelenou, pro třetí modrou, pro čtvrtý žlutou a pro pátý černou. Takže vybírejte intuitivně. A já vám chci poděkovat za vaše překrásné komentáře. Děkuju moc, protože je vidět, že na sobě pracujete a že se prostě posouváte a to je pro mě nejvíc. Děkuju. Takže já bych to asi svým způsobem nezdržovala. Já bych se podívala na to, kdo si vybral červenou kostičku. Takže vaší odpovědí je vnitřní dítě. Já to třeba aspoň vnímám už jako vnitřní dítě. Jo, můžete samozřejmě vnímat teďko děti kolem sebe, nebo můžete plánovat miminko, jo? Můžete prostě se věnovat dětem. To je všecko v pořádku. A jenom je důležité, abyste nezapomínali i na svoje vnitřní dítě. Protože pokud já nemám naplněné vnitřní dítě, tak se nemůžu dál rozdávat, nemůžu se dál rozvíjet. A to je právě to, čemu teďko máte dát přednost. Protože je rok i rovnováhy, tak je důležité právě dát svým dětem, ale nejdřív svýmu vnitřnímu dítě. Děti. Protože když dávám sobě, já si dopřeju, já si koupím, já si užiju, tak jsem v podstatě v naprosté pohodě, jsem šťastná a pak to štěstí, který v sobě mám, můžu dál rozdávat. A to je přesně to, co teďko vlastně máte dělat. Jo? Takže naplňovat si své touhy, začít žít to, co prostě chcete, vidět kolem sebe tu krásu a potom v podstatě máte úplně všechno. No a já se podívám na daný stav. Takže teď opravdu hodně se věnovat tomu vnitřnímu dítěti. Možná i, protože ještě duben, tak možná jakoby ještě více trošku do sebe, možná teprve něco objevovat, to už každý máte to svoje. Takže my se podíváme. Teďko to totiž můžete vnímat na houpačce, jo? To znamená chvilku nahoře, chvilku dole, ale to prostě k tomu patří. A to je přesně ono, pokud se vyčerpáváte někde někým, tak to je přesně ono, že můžete ztrácet sami sebe. A je to velká škoda. A mně se tady opravdu ukazuje, že máte mít vztah sami k sobě, to je to nejdůležitější. A tohle vám právě přinese ten úspěch. To znamená, když se stanu já tím králem, já tou hlavní osobou pro sebe, tak vlastně to je to nejvíc. Tady vlastně přichází opravdu ta odměna. A je důležité, abyste si uvědomili, co v tom životě chcete. Nebo můžete už vědět, co chcete, ale třeba jak dále postupovat, čemu se budu věnovat, čemu se nebudu už věnovat. Jo? Taková ta rekapitulace, co vlastně dál. Protože já tady vnímám, že máte i něco odevzdat, aby se vám něco otevřelo nového, abyste se prostě posouvali dál, tak je třeba právě něco odevzdat, jako by tu tíhu, kterou už vlastně nechcete a hlavně něco, co ještě táhnete a už třeba nemusí být vaše, už to nemusí být jakoby tou prioritou. Takže je důležité si tady udělat takovou tu rekapitulaci a prostě se posunout dál. S takovou tou lehkostí, s radostí, přesně jak to dítě, který když něco chce, tak poskakuje, jo, skáče přes kaluže, prostě blbne. Jo, a to je přesně to, co vlastně vy s tohletou, jakoby s tímhletím nadšením vlastně máte jít dál. Je to prostě úžasný. Jo? A nemusíte provádět úplně až tak jakoby nějaký šílený změny. Tady jde jenom prostě najít sama sebe, najít to vnitřní já, ještě možná, když jste byli malí, než vás třeba začali to okolí vychovávat nebo napomínat a vy jste přestali být sami sebou. A teď je důležité právě to začít znova vytahovat. Můžete mít někde svoje skryté touhy a nemusíte být jenom o té touze, ale prostě začnu se konečně projevovat, konečně začnu žít to svoje. Jo? Takže tohle to je hodně důležité. Máte tady úspěch. Samozřejmě je tady ještě trošičku jakože ostych, bych spíš řekla. Jo? Ostych. Můžu vůbec. Jak se na mě budou druzí dívat? Nebude mě zase někdo jakoby hodnotit, soudit. Jo? Takže tohle to je důležité, abyste si uvědomili, protože koho já budu poslouchat? Ty venku, anebo to svoje vnitřní dítě. Jo? Co je vlastně víc? Jo? Takže tohle to je ještě, co se ve vás může prát, ale když budete poslouchat to svoje vevnitř,
tak v podstatě máte tady velký úspěch. A je to o tom, že pokud chcete vyhovovat druhým, tak si uvědomte, že nemůžete vyhovět všem. A akorát ubližujete sobě. A já si myslím, že tady tu kapitolu už máte za sebou a teďko se po vás chce, abyste prostě vytáhli to svoje vnitřní dítě a začali prostě žít to, co vy vlastně skutečně chcete. To, co vám tady vlastně ten osud přináší, a to je úspěch a umím si vzít. Jo? Jako to dítě opravdu nevidí nikde překážky. Takže všem překážkem dejte jakoby s Bohem a začněte být prostě sami sebou, blázniví, jo? Takže to je to vedení vaše, které vlastně máte poslouchat. Takže už tam jakoby ten rozum dá trošku bokem a začít poslouchat tím srdcem, jednoduše, jo? Může vás tady ještě někdo brzdit v okolí, kvůli koho se možná jakoby trošku kontrolujete, jo? Takže tady to si ještě taky možná jakoby dovyřešit, když to tak jakoby řeknu, protože vždycky může tam být právě to, že když vylízám z toho úkrytu, tak samozřejmě tam můžu mít nějaký strašáky, můžu tam mít něco a vy se teďko právě máte projevovat, protože pokud vy se teďko vlastně projevíte a začnete praktikovat to, co právě v životě chcete a vy tady máte velký úspěch, takže já jsem se rozhodla a já si za tím jdu. Jo, ale já bych řekla, že tady budete ještě zkoušený někým nebo něčím, jestli jste opravdu tak silně rozhodnutý jít za svým. Takže když budu poslouchat to svoje vnitřní dítě a budu sama sebou, tak tady máte každopádně úspěch. Vy už jako kdybyste neměli, jak bych to řekla, myslet, jakoby kontrolovat se, brzdit svým způsobem, to už znáte, to už máte za sebou. Takže teďko se po vás chce jako rozhodně do toho jít. Vemte si, že byste do toho nešli a jednou byste toho mohli litovat. Takže skutečně jít. A nejenom, že tohle, ale vy totiž to teďko momentálně sebe uzdravujete. To je přesně to, proč tady jsou ty zkoušky. To ani nemusí být jakože přes někoho. To můžou být vaše vlastní obavy, protože můžete být tou výchovou třeba nebo tou společností jakoby zabitý, jo, ta vaše duše vlastně, nebo to vnitřní dítě vlastně vevnitř někde pláče, nebo se neprojevuje a možná, že ani nevíte, že máte vnitřní dítě. Takže teď je důležitý ho probudit a začít ho následovat a začít to žít, protože vy teďko máte schopnost se uzdravit z čehokoliv a dosáhnout čehokoliv. Jo? Takže tady ten proces, který teď tady momentálně je hodně důležitý a je to právě jenom o vás. Takže když já něco chci, nebo se mi třeba nedaří, tak je to právě ve vás. Jo? A tady je důležitý si právě rozhodnout. Jo? Je dost možný, že teď budete slyšet, že jste se změnili, že jste sobecký a nevím co všechno, ale to k tomu právě patří. No a já tady vnímám velký pokrok. Pokud plánujete miminko, tak bych řekla, že právě teď, jo. Pokud máte nějakou jakoukoliv změnu, tak právě teď, jo. Ale prosím vás, pokud začínáte něco nového, dávejte si pozor na myšlenky, jo, které tam dáváte, jo. Pokud třeba opravdu, když vlastně se budu snažit o miminko a budu tam mít někde vnitřní strach, že neotihotním, no tak prostě se to stane, jo. Takže prostě nechat to tomu volný průběh, to znamená, dávám tomu vhodné prostředí, proto i něco dělám a nechávám tomu volný průběh. Takže čehokoliv, jestli začínáte něco nového, jestli je to nový vztah, nebo jestli to nové podnikání, nebo nějaký nástup do něčeho, nebo právě to miminko, je to úplně jedno, protože tady, ještě právě jak říkám, tady to je to léčení, je důležitý uzdravit, jo, ale já bych řekla, že právě co je nejdůležitější, myšlenky. Dávejte si pozor na to, co tam dáváte do té hlavy, protože to se vám teďko může plnit a bohužel i v negativním. Takže skutečně, když něco chci, zaměřujte se. Poslouchejte pouze to vnitřní dítě ve vás. A já se podívám ještě na radu od andělů. Tak, čas jít dál. Rozhodně, vy se teď máte posunout. A čas jít dál je právě to dělat něco už jinak. To staré už opustit, poděkovat samozřejmě, protože to byl vývoj a bylo to pro vás hodně důležité, ale vy už toho máte vyjít a začít to jinak. Prostě hravě. Tak jo, to by bylo pro balíček číslo 1. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí a loučím se s váma. A vítám tady balíček číslo 2. Kdo si vybral zelenou kostičku, tak pro vás je odpovědí věř.
To znamená, i vy tady můžete mít nějaký nový proces, nějaký nový začátek, možná, že jste v nějakém napětí něco si řešíte v sobě nebo kolem, to je jedno, ať je to vztah, ať je to práce, ať jsou to finance, ať je to zdraví, tak vy teďko tady máte prostě věřit. Věřit v to dobro, věřit v ten nádherný konec, to ukončení, to uzdravení, to je tady hodně důležité. Vy tady skutečně máte věřit. Jo? Pokud mám nějaké starosti, tak nebudu tomu dávat energii, ale budu věřit, že přijde ten správný rozuzlení. Jo? Takže tohle je pro vás teď hodně důležité. Ale my se podíváme na daný stav. Věřit, vědět, jo? Vnitřně, že to prostě mít budu. Tady je důležité vyslat si jakýkoliv přání a vědět, že prostě přijde. Ale netlačit, nelpět, tím si to celý pokazíte. Tak, máte tady, vy jste totiž doteďka možná na sebe nějakým způsobem tlačili, jo, a to je přesně ono, že teďko jako kdybyste všechno měli pustit a jenom věřit, jo, to znamená odevzdat to, odevzdat tu námahu, odevzdat tu, to tlačení, já tam prostě vnímám nátlak, jo, to znamená lpění, bojím se o něco, jo, můžu mít o něco prostě strach, můžu mít strach o děti, můžu mít strach o zdraví, můžu mít strach o finanční záležitosti, tady je důležitý, abyste tohleto pustili, protože tady není důvod, abyste se toho báli. Ale tady je právě varování, protože já tady vnímám, že, když tak řeknu, z komára děláte velblouda, jo. Ono totiž, to nemusí tak být hrozný, jak to vypadá ve vaší hlavě, jo. Takže tady je důležité, abyste si tu hlavu jakoby uvolnili a začali se zabývat hezkýma věcma, protože tady je hodně důležité, abyste si uvědomili, čemu se budu věnovat, to budu vytvářet, jo, a pokud já budu mít z něčeho strach a budu do toho dávat tu svoji energii, tyhle ty pocity, no tak ten strach se bude zhmotňovat a pak se vám to bude dít, tady je doslova varování, jo, takže je důležité, abyste teďko právě se uvolnili, mějte tady, běžte si na masáž, běžte si do kina, běžte si opravdu do přírody, prostě cokoliv. Vy máte teď lelkovat, jo, a vědět, že to prostě dobře dopadne. Vyšlete svoje přání do vesmíru, tam to prostě pošlete k uzdravení vaší situace a věřte, čekejte. A máte vědět doslova, že to bude mít nádherný řešení. Jo? Tohle to je hodně důležité, takže pozor na ty vaše myšlenky, protože ono tady ještě můžete nevědět nějaký výsledek, ale vy si ho už malujete černě a pak se vám to může dít. Takže pozor na to. Jo? Můžete si připadat právě už hodně jakoby sevřený. Já vás vnímám jako v takové nějaké krabičce, kdy vlastně už jakoby z toho nemůžete jakoby ven. Jo? Jako ať dělám, co dělám, pořád mi to chodí na mysl. Tady je důležitý, abyste se začali zabývat úplně něčím jiným. Jo? To znamená, ano, tady já něco řeším, to je v pořádku, ale ono to se může vyřešit i jakoby samo, bez mého přičinění a možná, že právě ještě líp, když do toho nebudu zasahovat, jo? Takže tohle je třeba opravdu odevzdat. Co tady vidím, tak je tady trošičku jakoby léčení buď s vodou, nebo jde mi tady voda, takže možná si i hlídat jakoby vodu, jo, ať vám někde nekape kohoutek, nebo prostě neprotýká záchod, jo, takže tady ty věci si teďko možná jakoby ten 2 měsíce pohlídat, abyste neměli nějakou ztrátu, jo, ale voda taky chce říct, že už je čas, jo, čas taky prostě už něco pustit, nebo se posunout po té řece, nechat to jakoby prostě nechat to no prostě v proudu života, jo, prostě to tomu nechat, jo, že vlastně vás to někam doplujete, jo, když to tak řeknu, když to jakoby pustíte, tak je důležitý opravdu nechat to volně, jo, protože se tady týká i vody, tak si můžete tady dávat afirmaci, jo, dejte si do sklenky vodu, do té vody si dejte afirmaci, třeba je o mě postaráno, vypijte to a jde to do vašich buněk a vy se sklidníte, jo, takže tohle je důležité, protože vy si totiž máte hrát, jo, tady je doslova opravdu vypustit to všechno z té hlavy, nedělat si starosti, to je totiž ten jediná cesta, jediný řešení, který tady vlastně je. Takže teďko tady máte opravdu na výběr, buď budete do toho zasahovat, protože potřebuje všechno mít pod kontrolou, tak to ale nemusí dopadnout. A pokud začnete věřit v něco, v Boha, v božství, v anděli, je to úplně jedno, nebo i věřit ve
správný výsledek, tak to prostě dopadne dobře. Jo? Takže opravdu teď je to na vás, abyste do toho nezasahovali. Jo? Vy se teď máte opravdu bavit, vy se máte teď opravdu možná být i sami se sebou, možná neposlouchat úplně až tak druhý, protože pokud nějaký ten svůj problém rozebírám s ostatníma, tak každý do toho ještě přidá ten svůj vlastní strach, který vlastně váš nemusí vůbec být. Jo? Takže pozor na to. Pozor na to. Co teď opravdu doporučuju, vyslat to do vesmíru a začít se bavit. A tohle vám přinese nádherný výsledek. Je tady plodnost, to znamená zase je to o tom, že můžete ze sebe vyplodit v podstatě to, co ve vás je. Můžete teďko v sobě začít objevovat, jakou máte vnitřní sílu, protože když zvládnete tohle, tak vy už budete vědět, jak vlastně v tom životě pokračovat dál. Protože když já to budu umět pustit a začnu proplouvat vlastně v tom životě, no tak to je to právě nejvíc, protože věřím tomu božství, věřím té svojí vlastní cestě a to je ono. A to vám přinese právě ten úspěch. Takže já se podívám na radu od andělů ještě pro vás. A je tady podnikání. Ano, ono je třeba něco prostě pro to podniknout, jo? Ale to je právě ono, začínám dělat kroky prostě jiný, než jsem dělala doteď. Jo? To znamená, začnu si více hrát, začnu si více užívat. I když, prosím vás, je teď rok rovnováhy, dobře, mám nějaké starosti, to je jasný, no tak to ale vyvažuju radostma. Jo? A tohle to je hodně důležitý, proto něco podniknout. Tady si říct, dobře, tady jsem řešila, tady jsem se už dobře namáhala mi tam, kde nebo strašila, to je jedno. A teď je třeba zase začít radovat. Takže se zaměřujte i na tu radost. Nabijte si ty baterky, aby se zvládaly ty starosti, když tak jakoby řeknu. Jo? Takže tak. Tak jo, to by bylo pro balíček číslo 2. Já vám tímto děkuji za zhlédnutí, loučím se s vámi. A vítám tady balíček číslo 3. Kdo si vybral modrou kostičku? No a pro vás je odpověď optimismus. Takže tady je důležitý, abyste si teďko udrželi optimismus, dobrou náladu, jo. Může vás teďko nějaká situace třeba strašit nebo být nějaká těžká na vás, cokoliv, jo. Je důležité zase si uvědomovat hlavu a udržet si optimismus, jo. Krásné myšlenky, jo, vidět tu krásu. Všecko teďko začíná kvést, jo? Ptáčci zpívají a tohle to je nejdůležitější, jo? Spojujte se teďko hodně s tou přírodou. Takže vyvarujte se opravdu tomu negativitu, negativním myšlenkám, ale opravdu udržíte si tu radost. To je teďko pro vás hodně důležité. No a my se podíváme na daný stav. Tak ano, vás totiž tady může čekat úplně nová cesta, jo? Nová cesta, rozhodnutí, prostě cokoliv, jo? Je tady vlastně něco, kdy si zase nemáte prostě dělat starosti, jako kdybyste si tu hlavu prostě zadělávali, jako by byli zvyklí. Je taky dost možný, že jste to teďka někomu vyhovovali a je důležité právě už to jakoby zanechat a začít si prostě žít jinak. Ale jde o to, abyste to, co budete začínat, si jakoby nevyčítali, jo? Neměli pocit viny, ale prostě si to dovolili, jo? Protože vy tady máte cestu, kdy vlastně máte úžasnou, nemáte si vůbec dělat žádný starosti, ale vy si je děláte. Jo, takže opravdu umět vypnout hlavu, nedávat si tam ty domněnky, ale právě si udržovat to optimismu. Jo, optimismus, protože je to hodně pro vás důležité. Takže vidět na té cestě spíš to pozitivní, než to negativní. Jo? To znamená, i když tam třeba mám, já nevím, nějaký pocit viny, no tak se zeptám sama sebe, proč. Jo? Proč si tady vlastně za něco viním? Co dělám vlastně špatně? Nedělám nic špatně. Jenom si dovoluji být vlastně sama sebou a dovoluji si jít vlastní svojí cestou. A to je prostě celý. Jo? Takže vy jste totiž byli zvyklí buď se obětovávat, nebo někoho poslouchat. Možná teprve teď vylízáte jakoby z toho úkrytu a začínáte žít skutečně to svoje, což teď je důležité, abyste jakoby abyste zapomněli na to, co se vždycky po vás jakoby chtělo, možná, že jste si toho hodně i nakládali, takže je teď důležitý vlastně ty baťohy druhých po jednom odkládat. Jo? To znamená uvědomovat si,
za koho tady nesu zodpovědnost, nebo o koho tady mám zbytečný strach, takže to je třeba všecko odevzdat, protože každý jsme svým strůjcem svého štěstí a každý na to máme svoji vlastní sílu. A aby ji třeba právě objevili oni, jo, ti druzí, tak je třeba jim to taky nechat. Jo? Takže tohle je hodně důležité. Jo? Jste moudrá osoba a ještě budete moudřit. Jo? Jako vám už teď může hodně docvakávat. Aha, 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 já už tomu rozumím, já už vím. Jo? Takže když jakoby tu hlavu budete čistit si nějakým způsobem od těch negativních myšlenek, spíš bych tady řekla od nějakého strachu, od pocitu viny, tak vlastně najednou vám bude chodit intuice. Jo? A vlastně to i ty odpovědi, že vlastně jdete správnou cestou a že děláte dobře. Jo? A vám se to bude víc a víc potvrzovat. Tak, no a máte tady, já bych řekla doslova, že tady jdete tou transformací, to znamená, že teďko se vlastně opravdu měníte, řekla bych o 180 stupňů, když tak jakoby řeknu, vy si řeknete, já jsem úplně někdo jiný, jo, nemusí to být hned teď, ale teďko vlastně začínáte a třeba za půl roku si řeknete, že já žiju úplně, ale úplně něco jiného, jo, než jsem žila do teďka. Takže teďko vlastně procházíte tou transformací, ona trošku bolí samozřejmě, ale co nás tam bolí, to je vlastně to naše držení se toho starého, pocit viny, dovolím si to vůbec mít, jo? Nebo prostě cokoliv, dovoluju si žít to svoje, to je tam hodně důležité. Takže vy se ptejte sami sebe, proč? Proč? Proč to takhle mám? Proč to tohle takhle prožívám? Jo? A kde to možná vzniklo? Takže tady vlastně si můžete odpovědět a můžete si to jakoby propustit se a odlehčit si to. Jo? Tak, vám se totiž teď budou hodně otevírat velké možnosti. A ono, bych řekla, že teďko právě můžete mít nějaké i strachy. Pro vás to totiž může být úplně, ale něco novýho. Jo, to jsem říkala právě, že můžete být opravdu za půl roku úplně někdo jiný. Jo, někde jinde i. To teď nemyslím, že budete se rozcházet, ale řeknete si, já jsem se úplně proměnila, jo, od A do Z. A to je právě třeba udržovat to optimismus, protože můžou tam přicházet strachy, nebo spíš pochybnosti, bych řekla. Jo, i ty pocity viny. A tady je vlastně to, že se vám budou otevírat velké možnosti. Ale pokud se vám budou otevírat velké možnosti, tak je důležité sebe uzdravovat, sebe uvolňovat. Jo? To znamená opravdu ty myšlenky negativní dávat pryč. Jo? Tak. A já bych tady řekla, že právě zase abyste se jakoby nevraceli do toho starého, jo, ještě tady můžou být samozřejmě zkoušky, protože nová cesta, ona není vidět, jo, a vy budete se dále, nebo lépe cítit v tom starým, což teďko tady už je varování a už vám ty karty nedoporučujou, abyste se do toho starého vlastně vraceli. Já když vlastně vyjdu nohou jednou, tak tam dám tu druhou, než tam budu prostě stát jakoby v tom novým a ještě i v tom starým. Ale třeba i teďko, pokud jste v nějaké práci nebo v nějakém vztahu, který se vám nelíbí, tak je třeba to právě vyřešit. Jo? Nezůstávat tam ze strachu, ze zvyku, nebo právě mít i ten pocit, vlastně, co by tomu řekli ti druzí. Takže teď je důležité sebe dát do popředí. Je tady varování, protože pokud vy se obětujete pro ty druhý, tak potom zjistíte, že se vám to vůbec nevyplácelo. Jo? Nemusíte hned jakoby odcházet z něčeho, ale důležitá je změna. Začít to dělat jinak. Jo? A podíváme se, jaký to bude mít průběh. To znamená, ano, budete odevzdávat ty baťohy, můžou vás bolet záda, můžou vás bolet klouby, to znamená, že jdete jinak, než byste prostě chtěli, takže začít vlastně sebe jakoby dávat do popředí, to znamená narovnám se, nadechnu se a jdu si svojí vlastní cestou. A samozřejmě, ještě tam nějaký ty stresy můžou být, prosím vás, proto si udržujte ten optimismus, protože tam můžou být nějaký strachy, můžou tam být nějaký ty pochyby, to tam opravdu může být a tím můžete být hodně zkoušený. Ale vždycky prostě budete z toho jakoby nádherně jakoby vyjdete, to znamená jakoby takový ty větší, jo, že jste jakoby vyrostli, šli do dalšího levelu, budete mít ze sebe větší a větší radost. Jo? Jenom prostě nezůstávat v tom negativním. Jo? Takže pozor na, na tu hlavu, která vás tam může strašit a nemusí vám dovolovat jít dál. A byla by to velká škoda. Jo? Ono zase nemusí to tak vypadat, jak to vypadá, jo, tak strašidelně. Pak si řeknete, víte, já jsem to prošla úplně lehčeji, než to bylo vypadalo na začátku. Přijměte božskou pomoc, jo, je tady třeba opravdu se nechat vést, jo, a božská pomoc to je vlastně i to vedení, jako jo, já bych chtěla něco, ale neudělám to, protože, jo, takže tady božské vedení my vždycky čekáme nebo prosíme, ať nám pomůžou, ale oni nás vedou. A potom na nás, jestli my to slyšíme a využijeme to.
toho, anebo to slyším, ale ten strach mi to nedovolí. Takže tady je důležitý opravdu tu božskou pomoc začít žít, přijímat. Tak jo, to by bylo pro vás balíček číslo 3. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí, loučím se s vámi. A vítám tady balíček číslo 4, kdo si vybral žlutou kostičku. Takže pro vás odpověď je bezpečné cestování. Tak, bezpečné cestování, to znamená, jste přesně tam, kde máte být. Je o vás prostě postaráno. Můžete důvěřovat vesmíru, můžete důvěřovat sobě, můžete důvěřovat to, v čem zrovna jste. I kdybyste si procházeli teďko čímkoliv, můžete mít nějaký strachy, můžete mít nějaké těžkosti, tak se vůbec nebojte, ono to je bezpečné. I když to teď momentálně třeba nemusí vypadat. Jo? Jste přesně tam, kde máte být. Kdybyste tam neměli být, tak tam nejste. Takže začněte věřit a vyhledávat nebo cítit to bezpečí, jo, který tam máte. Ale podíváme se na daný stav. Tak, Vy teď, zase tady je varování, to je zajímavé, to je skoro v každém balíčku, že vlastně teď je důležité, abyste se vyhoupli, vás to tady varuje, abyste se dali skutečně na svoje první místo. Jo? To znamená, já si žiju to, co já chci. Jo? A není to osobectví, prosím vás. Jo? To znamená, že pokud já něco chci a jdu si za tím, tak samozřejmě třeba i ty druzí, jo? Partner, taky je na prvním místě. Oba dva jste na prvním místě. Jo, to znamená, já si dělám, co chci, partner si dělá, co chci, nebo spíš, jak to chceme, to uděláme, ale pokud se nám něco nelíbí, dáme řeč a najdeme kompromis. A to je přesně to, co teď vlastně máte dělat. Takže přesto, že mám vedle sebe rodinu, tak přesto si žiju to svoje, protože vy si totiž tady máte osvobodit, jo, a to je to bezpečné cestování. To znamená, žiju skutečně to svoje, protože každý tady máme nějaký životní úkol, nějaký životní poslání, takže opravdu je tohle to hodně důležité se dát na první místo. Jo, takže tohle to je hodně důležité. To bych řekla jako nejdůležitější. Je tady ještě to, že vlastně mi tady jde lítost, jo? Jako to znamená, že abyste totiž něčeho nelitovali, jo? To je přesně to varování. Já to tak cítím, já bych to chtěla, ale vy to neuděláte a pak byste toho opravdu mohli litovat. Protože pokud vy nežijete to svoje, tak vám ten druhý, a to nemusí být partnerovi, to může být kamarádka, to může být kolega, to je úplně jedno, to znamená, že vám může dát lekci, jo? To znamená, já jsem dala přednost, jo, někomu před sebou a to se mi vůbec nevyplatilo, proto to varování. Takže tady je důležitý opravdu si dát sebe na první místo. Tady je to opravdu jakoby zvedlej prst, když to tak řeknu. A opravdu i nebát se toho, a hlavně, pokud byste to neudělali, tak nelitovat. Ale zase, samozřejmě, bude nějaká třeba událost, která se vám nemůže povést. Jo? To znamená, já jsem se nedala na první místo, no, teď vlastně jsem dostala tu lekci, ale tady jde k tomu, abyste se z toho poučili a ne, abyste se tomu vraceli a měli v sobě nenávist nebo zlobu. Takže pozor na to. Jo? Ale jo, ježiš, já už vím, já už tomu rozumím, tohle se vlastně po mně chce a příště už to budu mít jinak nastavený. A vy vlastně tady tím teďko vlastně se učíte. Jo? Já bych řekla, že jste teďko na začátku vlastně toho, že se učíte poslouchat sami sebe. A je to úplně bezpečné cestování. Takže vy teďko totiž procházíte studiem. Můžete procházet studiem jakoby fyzicky, že teďko opravdu můžete se učit, můžete procházet i školou života, jak se říká, takže je to úplně jedno. Takže pokud máte možnost, opravdu se učte. Učte, protože teď máte nakloněné hvězdy. Jo? Tak a vy to prostě zvládnete, vy to totiž pochopíte a je to prostě úžasný, protože teď tady vnímám, že to vnitřní dítě, který máte vevnitř, nebo tu duši, kterou vlastně slyšíte, čím dál tím víc a víc, ona bude silnější a silnější. Takže vy to dokážete. Tady je důležité jenom prostě se rozhodnout a vyrazit. Už nepochybovat, nerozhlížet se, jo, ale právě jít. A vy budete sami se sebou spokojení, budete sami nadšení, budete na sebe pyšní. Takže úplně úžasná cesta a vám se to prostě povede. Chci říct, že pokud mám málo peněz, tak je to proto, že nejsem na prvním místě. Jo? Protože já se vydávám energeticky někde jinde a potom nemůžu mít, protože to taky energie jsou peníze. Jo? Takže to je přesně ono. Takže teď se vám může
povést úplně cokoliv. Mít víc peněz, mít to zaměstnání, který chci, dej mi tedy zase znova plodnost. Můžete i prostě otěhotnět, pokud o to stojíte nebo plánujete miminko, tak je to úplně jedno. Dej mi tady plodnost vlastně všeho druhu. Takže vlastně teď, co budete vlastně v životě chtít, tak teď můžete zasadit semínko. Jo? Nemusí být ještě o tom, že teď už to začnu vytvářet, ale jste na bezpečné cestě, které máte věřit a hlavně vědět, že to má tu budoucnost. Jo? Já si teď vlastně opravdu zasadím to, co vlastně v životě chci, to, co vlastně toužím a může se to vyvíjet rychleji, pomaleji, to už je úplně jedno. Tak, ale je třeba právě ukončit a vy to potom, když to už ochutnáte, tak už budete ukončovat, jo? Jako, to znamená, tohle už nechci, jo? Tohle to zase je pro mě nový, to mě láká, jo? Takže to je tady důležitý, abyste uměli propouštět to staré, abyste se nebáli otevírat to nové, jo? Takže tady bych řekla taky, určit si priority, čemu se budu dál věnovat a co mi už vlastně neslouží, jo? Co už není pro mě důležité, podstatné. A tohle to je nejvíc. A tady máte opravdu boží odměnu, když to tak řeknu. Jo? Vy tady máte finance, vy tady máte úspěch, vy tady máte opravdu tu odměnu, což je úplně krásný. Jo? A jenom zase nemít pocit dluhu, jak to, že já mám a oni nemají. To tady ještě může pro vás zkoušet, takže jim to máte ukázat, hele, funguje to. Jo? Takže opravdu pozor na to, nevracet se do nějaké lítosti, jo? Prostě tohle to je největší brzda vaše. Jo? Takže jdu dopředu. Jo? Jsem na bezpečné cestě, to si pamatujte. No a podívám se na radu od andělů. Tak, příliv prosperity, paráda. Prosím vás, teď si můžete uzdravit cokoliv, jakoukoliv situaci. A jsou to finance, ať je to vztah, ať je to sebedůvěra, jo, prostě cokoliv. Zdraví. Takže teď máte opravdu nádherné načasování a je důležité jenom důvěřovat. Jo, jsem na správné cestě, jo, přijímám to tak všecko, jak to je. No tak jo. To by bylo pro vás čtvrtý balíček. Já vám tímto děkuju za zhlédnutí. Loučím se s váma. A vítám tady pátý balíček. To znamená, kdo si vybral černou kostičku. Tak a máte tady odpověď je praktikuj. Mhm. Takže i vy tady máte, pokud teď stojíte na začátku něčeho, můžete být na startovní čáře, můžete se rozmýšlet, můžete plánovat a je důležité, že tady ta karta vás vyzývá, abyste začali konat, abyste nestali na místě, abyste nezůstávali jenom u toho plánování, ale abyste skutečně vyrazili. Jo? Máte proto něco dělat, praktikovat. Teorii už znáte, ale prakticky to teď můžete začít vytvářet teprve. A máte nakloněné hvězdy. Podíváme se na daný stav. Po vás se to teďko chce. Takže kupředu. Nebát se. Využít těch možností. A je proto něco prostě udělat. To je jasný. Tak. I vy tady máte teďko. Ano, vy tady máte teď úžasnou novou cestu. Ale jde mi tady... Buď se můžete cítit sami, nebo jste na to sami, anebo dokonce vám doporučují, abyste na to byli sami, abyste se s nikým nespojovali, abyste, řeknu to tak, abyste prostě, aby, jak bych to řekla, no, abyste začali důvěřovat sami sobě. To je přesně ono, jo? Vy si totiž teď, jako kdybyste, blbě to řeknu, měli si sami něco dokázat, nebo právě v sobě něco objevit, jako jo? Nechci, abyste si něco dokazovali, chci, abyste si něco v sobě objevovali a věřili si, protože na vás teď čekají nové začátky, jo? Pozor ještě právě možná, jako vždycky byste možná potřebovali nějakou oporu, podporu, jo, na které jste možná byli závislí, jo, a teďko právě vám možná někdo i odešel z toho vašeho života, to teď nemusí být jako rozvod, nic, ale prostě jako, že se můžete teďko cítit na to všecko sami, jo, do teďka mě někdo vedl, najednou jsem sama, anebo po něčem toužím, tak jenom ať víte, že teďko vlastně skutečně máte nakloněné hvězdy tohleto nádherně dokázat. Jediné, co je tady varování v tom, nebo na co si dát pozor, abyste v sobě nebojovali, jo. To
znamená, mám to udělat, nemám to udělat, jo, prostě vy tady nemáte jakoby úplně požívat tu hlavu, ale právě to srdce, mě to táhne, vím, že to chci, jdu do toho. Vemte si, že třeba budete váhat, vy to neuděláte a pak byste toho jednou litovali a řekli si, proč já jsem to tenkrát neskusila, jo. Život je výzva a vy máte praktikovat, vy to prostě máte dělat. Takže tady ještě na té startovní čáře můžete se chvilku zdržet, prosím vás, jo. To neznamená, že hned teď jakoby budete něco dělat, ale jenom ať víte, že tam nenajdete, jakože mám do toho jít, nemám do toho jít. Vy totiž musíte vykročit. A když vlastně uděláte pár kroků, tak teprve uvidíte za ten roh, který tam vlastně je a uvidíte tam další jakoby znamení, další cestu. Jo? Takže důležité je něco dělat, nestát na místě a nebojovat se sebou. Jo? A tohle to vlastně, když pochopíte, já to ještě vnímám jako nahoru, dolů, to je právě to překonávání sama sebe. Ale úspěch tady je. Jo? Odměna na vás čeká. Ale tohle to budete muset prostě projít. Jo? Ale máte tady nakloněné hvězdy, že máte praktikovat, že to prostě máte dělat, že se máte rozhodnout a jít. Jo? Stali jste už dost dlouho. Jo? Co já to tady dělám? Já to mám otočený. Nevadí. Takže i tohle tady k tomu mluví. Aby vás neovlivňovali druzí, a to je přesně o tom, buďte sami. To neznamená, abyste byli sami o samotě, ale abyste nedávali na ty druhý, jo? Ale skutečně na svůj vlastní pocit. Klidně se poraďte s druhejma, ale dejte na svůj vlastní pocit. To, že to teď bylo otočený, není náhoda, jo? Tak. Vy teď máte právě v sobě najít to nejvíc, ten potenciál, když tak řeknu, to svoje skryté vevnitř, tu svoji touhu, to svoje, bych to řekla možná i životní poslání, jako jo, který vlastně tady máte. Vy jste dávno už zmoudřeli, jenomže zbytečně stojíte na místě, jako kdybyste si nevěřili, jakože nechám to tím ostatním, jo. Ne, vy se jako nemáte vést, ale vy máte jakoby vést, jakože druhejma, ale vy máte vést ty ostatní, jo. Takže vy se máte dát teďko do popředí. Jo? Ale skutečně začít spoléhat na sebe, začít slyšet sebe, začít praktikovat to, co chci já, ne to, co chtějí druzí. Jo? Tak, máte tady rozhodnutí, je to pro vás úplně nová cesta pro vás, jo? Je tady úplně nová cesta, ale vy ji úplně hravě zvládnete, protože budete k sobě, protože teďko budete sami sebe poznávat. Jo, sami se sebou se učit, jo, takže to je prostě nádherná cesta, jo, takže vy teďko, to je cesta sebepřijetí, to je vlastně nejvíc, jo, pro vás tady je důležité, abyste se přijali, třeba přijímám se i nedokonalá, kdo je dokonalý, jo, a když se vlastně přijmete i nedokonalá, tak vlastně jsem teprve celek, jo, nemůžu žít jenom z toho, že umím tohle. A to, co neumím, tak nás ten vesmír tam strčí. A to si právě myslím, že teďko se právě děje. Takže právě přijímám i to, co neumím, protože se to vždycky můžu naučit. Jenomže já se to nenaučím to, že budu stát na ty startovní čáře. Já to ochutnám a zjistím, když vyjdu. A vy to máte praktikovat, vy už máte vyjít, jo. Takže opravdu nestát na místě. Nebát se toho, jo, protože ono to nemusí být úplně jednoduchý, ale to nevidím jako prostě složitý. Jde spíš o to, že vy se teď budete uzdravovat, jo, a to tím sebepoznáním, jo. Teď budete zjišťovat, že máte navíc, než jste si doteďka mysleli, jednoduchý. Tak, prosím vás, pozor na lidi, který vám můžou nebo mohli v minulosti už ublížit, jo. Můžete být nějakým způsobem poznamenání, jo. To znamená, můžete teďko být ve strachu, můžete mít pocit, že si nezasloužím, jo. Být, to je úplně jedno. Tohle to je důležité, prostě ze sebe prostě dát pryč, protože vy tady máte opravdu ublížení, že vám někdo ublížil, to je třeba udělat tlustou čáru. Vy už tady se tímhletím nemáte vůbec zabývat, to bylo, jo. Ale bylo to proto, abyste teďko nebyli naivní. To je celý, jo? Takže proto teďko máte se rozhodovat právě za sebe. To je přesně ono, jo? To znamená, vyslechnu si druhý, ale nebudu už je poslouchat. Na to jsem už dojela. Takže teďko ano, si vyslechnu, ale cítím to takhle a to, co cítím, budu dělat. A vy se tady tím nádherně osvobodíte a máte tady krásnou cestu, jo? Takže být zodpovědný hlavně, jo? To, co si vytvořím, jsem zodpovědná, nebudu od toho utíkat, ale není se tady čeho bát. Důležité je už to začít praktikovat. Protože teorii dávno znáte. No a teďko, co jsem se v životě naučila, tak to si teďko zkusím na vlastní kůži, když to tak řeknu. Tady tam mi tady chce jít. To znamená synchronicita, paráda. To je přesně to, co si teď naplánujete. Rozhodnete, můžete mít.
můžete dokázat, můžete získat. Krásný. Tak jo, to bylo pro vás pátý balíček. Já vám tímto všem děkuju za nádherné sledování a přeju vám nádherný čas. Tak jo, tak zase někdy. Mějte se.